ancora la visiva. La spena è ancora, la visiva, campo sta dicendo. Ho qui una cosa che non puoi dire, non faccio la sentire. Máš nějaký problémy doma? Pojď s náma dolů si o tom promluvit. Nechce se ti dolů. Se budu. Je přijdu. Děkuji, ona se přijde a řekne vám všechno. Tak to by jenom hasič, jo? Někdo jiný k tobě nejde?